Jsi 329 a já jsem číslo 1. Nejdřív se musíš naučit, jak se mnou jedná. Skončil jsi tu poprvý, myslíš, že na mě budeš koukat z vrchu. To poznáš na vlastní kůži, až přijdeš večer pod sprchu. A pak mi předvedeš, jak se tančí hula hula. Jsi 329, jenže pro mě jsi jen nula. Kriminál, to je škola, bez sešitů a knížek. Kdo chce dělat pola, ten si to sám slíže. Ale kdo se bude učit, dotáhne to nikam. A nebudu ho mučit, teď tancuj, no tak čekám. Máš to za 720, a my to máme za pár. Teď dostaneš pár facek, abys věděl, co je lapák. Jo, ty seš vlastně feťák, tak nám předvej, co umíš. Nebo ti jednu šlehnem, no co tak blbě čumíš. A ne, abys někde žvanil, nemáme rádi krysy. Máš to za 720, ale může to být i za 1000. Kriminál, to je škola, bez sešitů a knížek. Kdo chce dělat pola, teď si to sám svíže. Ale kdo se bude učit, dotáhne to nikam. A nebudem ho mučit, teď šlehej, no tak čekám.